Dnes je velmi významný den, a to proto, že vláda bude schvalovat státní rozpočet na rok 2024 a my podle té bombastické konference tiskové z 11. května očekáváme úspory, slíbené úspory na výdajové straně ve výši 45,6 miliardy. A mají se týkat neinvestičních dotací, ty v roce 2023 byly 92,6 miliardy, takže pokud to číslo, a v tom rozpočtu to velmi rychle najdeme, to je průřezový ukazatel, bude z 47 miliard, tak vláda dodržela svoje sliby. A já věřím, že to všichni budeme velmi bedlivě sledovat. My, média, ale i předsedové jednotlivých poslaneckých klubů a poslanci i pětikoalice. A jestli ty úspory dodrženy nebudou, tak já si myslím, že těžko to pan poslanec Kohajda bude vysvětlovat svým voličům, svým příbuzným, známým, protože pak jsme byli všichni, ale zejména pětikoaliční poslanci, podvedeni. A jak potom bude vysvětlovat lidovecká strana, že souhlasila právě s těmi zmíněnými zvýšením DPH na kojeneckou vodu, nebo zrušením školkovného, nebo razantním snížením slevy na druhého manžela, nebo omezením sociálních služeb, zvýšení DPH na léky. Jak bude vysvětlovat ODS, že souhlasila s tím, že se zvýší sociální pro živnostníky, že se zvýší korporátní daň pro firmy? Jak bude TOP 09 vysvětlovat, že souhlasila s tím, aby se zvedlo progresivní zdanění? Jak bude STAN vysvětlovat starostům, za které se tváří, že vystupuje, že jim bere rozpočet desítky miliard? To je potom velice klíčové, protože to jsou spojené nádoby, a jestliže vláda dodrží svůj slib, pak jsme ty daně zvyšovat neměli. Já jsem k tomu velmi skeptická, ale dávám šanci dnešnímu jednání vlády a velice bedlivě budu sledovat ty výsledky. My jsme projevili maximální vstřícnost. 22. září jsme umožnili pěti koalici, aby si schválila program. My jsme také mohli mluvit před programem hodiny. Ne, my jsme chtěli dát najevo dobrou vůli. Program třetího čtení je schválen a tím je dáno, že budeme mluvit samozřejmě k balíčku. Budeme mluvit pozměňovacím návrhům, budeme odůvodňovat věci, které s tím souvisí, ale budeme to spojovat například já i s těmi sliby ve státním rozpočtu. Takže slibuji a uvidíte to sami, bude to k daňovému balíčku. Znova opakuji, je to nejvyšší zvýšení daní v novodobé historii naší země.